Takže čau, já jsem Lož a vítám vás u dnešního videa a dnešní video je opět FIFA Mobile, ale dá se říct, že ani moc ne, ale dneska si zhodnotíme opět vaše, ano, vaše týmy, který už jste mi poslali a jsou, mám je docela dávno, nechci nic říkat, ale máme docela dlouho už, ale ještě si vymazáček nebudu, ještě tomu dáme nějaký čas, protože hodně lidí tam čeká v pořadí. Takže jo, mám nějakých zase 12 týmů, jako každý video, kdy se zhodnotíme, ale ještě také na začátek budu rád, pokud kliknete tlačítko like a samozřejmě i odebírat, pokud tě baví moje tvorba, tak nezapomeň dát odběr, protože mě to neskutečně pomůže. No a teď mi chybí přesně 20 nebo 19 odběratelů do 1300, takže bych byl moc rád, kdybyste mi pomohli a kdybychom to dali do Vánoc, tak by to byla bomba, nebo aspoň do konce tohohle měsíce, protože do 24. k Vánocům to asi nedostanu, ale aspoň do konce tohle měsíce bychom to rád mohli. Takže já vám moc děkuju, kdo mě odebírá, kdo určitě ne, tak určitě začněte a i tak vám moc děkuju, že na mě vůbec koukáte. No a ještě bych vám chtěl říct, že pro další díl hodnotím vaše týmy, bych chtěl na tady v tom videu 50 lajků. Zvětšuju to každý video o 5 lajků, takže teď bych chtěl 50 lajků, takže dejte 50 lajků a bude hodnotím vaše týmy. Hashtag možná 13 nebo 12, teď už si v tom úplně nevyznám, ale myslím, že možná 14 dokonce. OK, jdeme na to, jestli se budete ptát, proč se koukám sem, tak je to kvůli tomu, že tady mám notebook, na který mám týmy a mám tam i napsané vaše změny do toho týmu. Takže půjdeme nějak na to. Takže mám tady první tým, no a ten vypadá takhle. No a změny, které bych udělal, by byly takový, že bych dělal na CM-ko Beckhama, no a na CB-čko místo Tomoriho bych tam dal 89 Codyho, který není nějak drahý z toho eventu a je i vlastně ve tom store nebo marketu spíš, stojí nějakých 600k, no to zase ne, asi 800, ale každý den se to snižuje a já si ho taky budu kupovat, ale až to spadne aspoň na takových 500, takže ušetříme. No ale když se vejme o tom eventu, tak já se bojím, že toho fanbisaku nestihnu, mám nějakých 2000, myslím 1900 a mám pocit, že ho nestihnu. Takže půjdu aspoň po tom Milnerovi, ale jdeme zpátky k vašim týmům. Jinak tady ten tým je docela dobrý, líbí se mi ten Owen třeba na tom hru, takže budeš mít dvě ikony a toho Beckhama budu dneska radit asi hodně, hodně. OK, mám tady další tým, no a to vypadá následovně. Na CM-ko bych dal opět Davida Beckhama, to budu asi říkat skoro každým týmu, protože je to free ikona, je prostě lepší než nějaký hráči, který tam máte. No takže Beckhama bych dal místo Jonesa, no a ještě místo Diego Joty nebo Joty, na hrot bych dal 88 Kanea z Team of the Week, který stojí kolem nějakých, myslím, že 500k, nevím, teďka nevím, nějakých 500, 600, možná 700, ale na to, že je to docela dobrá karta, tak je teda lepší jak Diego Jota, to jsem si ověřoval. Takže určitě bych ho tam dal a bude tam mít i Cam, bude tam mít všechno a takže Beckham a Kane, tady ty změny. OK, máme tady další tým, 97 rating a tady ten tým není nějak vůbec špatný a bylo tady docela dost těžký někoho změnit, ale ani zas tak ne, jako, protože na LBčko bych dal Dýněho za Dýněho, ale Dýněho tam máš 82 a já bych tam dal 84 Dýněho. No a ještě místo 82 Sonča bych tam dal 89 Codyho z toho eventu. A takže to jsou asi jediný změny. Kdybych tam nějak tak udělal, protože Joe Gomez bych neměnil, ten je meta karta, Kante taky, McGinn taky nemusí, a samozřejmě Beckham místo toho McGinna může jít, ale není to nějak důležitý, ale můžeš ho tam dát jenom, protože je to ikona, má větší rating a je teda dost lepší. OK, máme tady další tým, no a místo 82 Ziyecha, který je RM-ko, bych dával opět Davida Beckhama, ale teď nevím, jestli bych ho prohodil, možná bych ho prohodil a zkusil nedat nějaký CM-ko místo tohoto Lisa, aby tam byla nějaká kem s tím Dembelem, když tam je, ale nebude tam tolik, protože bych vyndal Griezmana, který není vlastně ani útočník, dal bych tam 89 Carveta Luina, který stojí nějakých 200k, což je absolutně dobrý, mám ho taky, určitě doporučuju a hraje mi dobře furt, takže takhle bych to udělal určitě Beckham Carvet Luin a pak uvidím, nebo uvidíš ty spíš co na tu chem tam, ale jinak tým dobrý, 92 rating, 128 chem. A myslím si, že to není zase špatný tým, máte docela dobrý tým, Joši. OK, máte další tým, no a tady ten tým trošku víc směřuje do španělské La Ligy a já bych to měnil zase do Premier League, takže místo 80 Jeného bych tam dával 89 Codyho, místo 84 Jordiho Alby bych tam dal 84 Team of the Week Dýněho, no a místo 81 Fekira bych tam dal 87 Davida Beckhama. No a místo ještě Bapého bych tam dal Grealishe, takže to jsem ti to docela pročistil. Tady ten tým nestojí, co jsem ti řekl, tolik. Vím, že Grealish stojí asi kolem 1 700 000, ale to není zase tak nutný, protože Bapé bude mít chem tak či tak. Protože bude mít chem s Odegaardem a bude mít chem i s Beckhamem, který je ikona. Ale třeba Dýně stojí nějakých 120k a Cody nějakých 600, a takže není to tak drahý. No a ten tým pak bude o dost lepší a možná nějakého pak i stopera místo toho Gašpara, který bych ho dal na RBčko a místo toho Sergea Roberta někoho tam.
další tým, který se jmenuje Super Týmeček. Další tým a ten je dost Team of the Week, jak tak koukám, ale je dost docela dobrý jako. A v bráně Leno to je absolutní meta. Ten je fakt jako dobrý, říká hodně lidí, že hodně lidí je to nejlepší pro ně, je to prostě nejlepší brankář pro hodně lidí. Jako vůbec, co je ve FIFA Mobile, když já s ním úplně nesouhlasím, myslím si, že to je možná ten Buffon, co tam je nově přidaný, který ho tam i mám a je to i menší rating, ale každý je ten názor. No ale zpátky k tomuto týmu, no a tady bych asi vyndal jedinou změnu a to by byla 83 Ogbona, vím, že si ho vylepšil samozřejmě i s Dyrem, ale když jsem se porovnával s 83 ratingama normálníma, tak Ogbona je horší než Dyer a je docela špatný, co jsem viděl tak normálně na internetu, takže bych ho vyndal a má staty docela bad. A vyndal bych ho, no a místo něj bych tam dal Codyho samozřejmě. A to je nějak tak všechno, možná bys to pak toho Georgina, můžeš tam dát Beckhama, ale opět to není nutný, ale myslím si, že už ho tam dávno máš. Takže další tým 94, rating tým 128 chem. No a tenhle tým bych zase trošku změnil a hnedka jako první bych prohodil Enzonziho s Guem, nebo jak se vlastně čte, ale Gueho bych prohodil a pak ho následně i vyndal na místo právě Gueho, který by byl na místo teďka, kde Enzonzi. Tam bych dal Beckhama, takže na levém CDMku by byl Beckham, na pravém by byl Enzonzi. No takže Beckham a pod ním vlevo by byl Dýně 84, Team of the Week. No a Romera bych vyndal a místo něj dal 89, Codyho. A na ten Jose Sa, tam asi nebude mít moc chem, tak bych tam udělal třeba 82 Marka Rodáka, není úplně drahý, nějakých 200k, nebo to můžeš sehnat někoho lepšího, to už je na tobě, ale někoho z Premier League asi. Ok, mám tady další tým a ten bych trošku taky pozměnil. 84 to je možná nejhorší, co jsme tady zatím měli. A vyndal bych teda Arucha, který je 80 rating. Místo něj bych dal 89 Dýněho, jak už je mým zvykem. A ještě místo Marcela bych dal 84 Dýněho. A vlastně jestli se možná jsem řekl, že Codyho, ne, ale řekl jsem Dýněho. Ale takže Cody na CBčko, Dýně na LBčko. Na CMko místo Erery bych tam dal Beckhama, no a místo Bappého bych tam dal 90 Grealishe, který je docela drahý, ale nevidím tvoje coiny, ale myslím si, že to je časem, ale toho Dýněho s Codym a s Beckhamem, toho bych tam měl za chvilku, nebo dal ho tam. No a místo Bona bych dal asi Rodáka, který je možná jeden z nejlepších a nejlevnějších golmanů, v jeho prostě ceně jsou takový golmani, nejsou tak dobrý. Jako on si myslím a můžeš ho tam zkusit dát nebo někoho jiného z Premier League. Takže jo, další tým je 93 rating, 128. Není úplně špatný, ale pár změn bych tady zase udělal a bylo to trošku těžší, protože ten tým není ani ze španělské ligy, ani z Premier League, ale je to z League One, což se moc nevidí, nebo já jsem to moc teda neviděl. No a místo Andera Herrery, toho bych asi vyndal a dal tam 87 Davida Beckhama, který je free samozřejmě. A na LVčko bych dal Grealishe, který tam sedne jak prase a bude mít chem s Beckham, protože je to ikona, ale i s Dio, který je ze stejného eventu. Ale jinak ten tým opět jde, ale pár z něj tam bude asi za chvíli potřeba, třeba ten Mayan, ale budeš ten tým si za mě asi moc se nějak překopat, buď to do hybridu nebo do Premier League. 10. tým a tady už bylo trošku těžší, koho tam dát. No a proto jsem se rozhodl tak, že místo Cancela bych asi šel po 93 fanu Bisakovi, který je v eventu Football Freeze, nebo jak se to vlastně jmenuje. Si to furt nepamatuju, ale asi bych po něm šel, nevím jak ho stíháte vy, ale myslím si, že dost lidí ho bude stíhat, takže po něm bych šel, když tak, pokud ho nestíhneš, nevadí, ale ještě pak bych možná vyměnil LVčko, někoho tam dal, ale teď jsem úplně nevěděl, koho, někoho z Champions League, někoho lepšího, kde Diaz, ale není to potřeba, já bych se jenom soustředil na toho fana Bisaku. No a pak můžeš vyměnit i časem toho Castlese, nebo jak se jmenuje, někoho zase z Premier League, nebo Nachem, nebo prostě někoho lepšího, ale spíš bych se soustředil na toho fana Bisaku. Takže mám tady další tým 90 rating, který se jmenuje Cheap Best Team. A no nevím, jestli je to úplně cheap a je to best team, ale OK. CBčka, nevím úplně koho bych sem tam dala, proto jedinou změnu, který bych tady tom týmu udělal, je Manu Trigueros, který vyšel ven a místo něj vyšel 87 David Beckham. Ještě mi docela překvapil ten Mariano na tom hrotu. Chtěl jsem ho nejdřív vyměnit, a pak si říkám, toho vyměnit nebudu, protože to je Mariano, ten náš bůh, jestli mě sledujete dlouho, tak víte, že ho mám rád, i když mě už poslední dobou fakt sere v tom reálu. A nemá na to, co si budem. Ale když to takhle vylepšil na 80 rating, tak neměl konkurenty, koho tam dát, takže ho tam nechám. Takže jediná změna je Beckham. No a poslední tým dnešního videa je takovýhle 94 rating a nějaký změny bych tady udělal, konkrétně to jsou dvě. A místo Elvedyho na CBčko bych dal buď to Zumu nebo Codyho, ale asi Zumu, protože bude mít chem i s Gilovugem, protože to je Francouz, no a i s Piščekem, protože je z Champions League. Takže bych tam dal Zumu. No a místo Šmita na RBčko
bych tam dal Ambrosia 85, který je lepší, nejdřív tam jsem chtěl dát Mukieleho 85, ale pak jsem zjistil, že Ambrosia je lepší podle statu, takže na CBčko bych dal Zumu a na RBčko bych dal Ambrosia, takže by měli spolu všichni camp, protože byli z Champions League, a nebo prostě by tam ta camp byla. No ale dneska už to bylo pro dnešní video všechno a já jenom doufám, že se dnešní video líbilo. Nějaký tým jsem tady zase měl, pokud se tady váš tým objevil, tak to můžete napsat do komentářů, pokud ne, tak je mi to líto, ale těch týmů mám opravdu hodně, mám tam ještě v galerii nějakých 77 týmů, což je opravdu darda a snažím se to dělat nějak hodně, teďka každý druhý video je skoro hodnotím vaše týmy, takže chci 50 lajků pro další díl a já už doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud se vám líbilo, tak určitě budu rád, když hodíte like, pokud se ti líbí moje tvorba, může dát i odběr a vám děkuji, že mě sledujete a u dalšího videa zatím čus.